Hello, probereme doctor, doctor, doktore, doktore, říkáme v angličtině doctor, doctor. Tak, podíváme se na to. OK, ještě dřív ukážeme, kde jsme, tak pokud máte přístup k tomuhle, tak doctor, doctor je na level, úrovni danger. A je to tady, doctor, doctor, tak ten na to můžete kliknout na online Kinky English. Do konce dubna a můžete cvičit ještě před lekcí, jak se to zpívá. Tak se pustíme do Doctor Doctor. Tak my se učíme fráze Doctor Doctor, my, jako moje, něco, třeba head, hlava, hurts, bolí, třeba my hurts, moje hlava bolí. Tooth. Tooth. My tooth hurts. Co je tohle? Hand. Yes. Hand. And to je, what is this? Arm. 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 So, doctor, doctor, my arm hurts. A břicho. Stomach. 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 Wow, co tam má všechno? Ice cream, mushrooms, pizza. Se snědl hodně. My stomach hurts. A noha je Leg. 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 My leg hurts. A chodidlo Foot. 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 Jako football. So, doctor, doctor, my foot hurts. Tak, pustíme song demo. Doctor, doctor, my head hurts. Doctor, doctor, my arm hurts. Doctor, doctor, my leg hurts. Doctor, doctor, my stomach hurts. You okay? No, I'm not. Are you okay? Yeah, I'm okay. My hand hurts. Doctor, doctor. Okay, so doctor, doctor, my něco hurts, bolí, tak části těla cvičíme. A are you okay? Jste v pořádku? Yeah, I'm okay. Tak přeju nice week, good week, hezký týden. Goodbye.